Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Když vám řeknu slovo tajný recept, tak si asi většina z vás vybaví ten krabí hambáč ze SpongeBoba. Ovšem i v reálném světě existuje spoustu tajných receptů a hned těch pět nejvíce střežených vám ukážu v dnešním videu. Tak se bavte a začínáme. Coca-Cola. Coca-Cola má pravděpodobně ten nejznámější tajný recept. Asi není žádným překvapením, že tahle společnost má hodnotu více než 230 miliard dolarů, což je asi nějakých 5 bilionů korun českých a téměř 200 miliard eur. Coca-Cola byla vynalezena lékárníkem Johnem Pembertonem již roku 1886. Její recept byl následně prodán obchodníkovi jménem Ashagrig Scandal za pouhých 2500 dolarů, což je necelých 54 tisíc korun. S několika drobnými změnami byl recept předán jen některým z nejvyšších vedoucích pracovníků společnosti. Podle dostupných informací se jedná pouze o dva lidi. Ti tento recept umí nazpaměť. Aby byl recept v bezpečí, tak jim není dovoleno cestovat ve stejném letadle. Existuje však i písemný recept, který je skryt v zabezpečeném trezoru banky SunTrust v Atlantě. Krádež tohoto receptu se tvrdě trestá. Roku 2007 byla sekretářka společnosti odsouzena k 8 letům vězení poté, co nabídla PepsiCole obchodní tajemství za 1,5 milionu dolarů, což je přepočtu nějakých 32 milionů korun českých a více než milion eur. KFC. V této době má společnost KFC hodnotu zhruba 10 miliard dolarů, což je nějakých 217 milionů korun českých a nějakých 8,5 miliard eur. Colonel Sanders začal na receptu pracovat v roce 1940. V dnešní době znají všechny příchutě pouze dva vedoucí pracovníci. Ti jsou vybíráni předchozími držiteli receptu. Recept je střežen v zařízení, které má silné betonové zdi, ozbrojené hlídače a dokonce unikátní PIN kódy, které znají pouze dva vedoucí pracovníci. Ti mohou otevřít trezor pouze spolu. Ne všechny příchutě jsou navíc smíchány na jednom místě. Polovina příchutí se smíchá na jednom místě a poté se odveze někam jinam, kde dojde k jejich kombinaci. Recept byl téměř odhalen roku 2017, kdy novinář Chicago Tribune tvrdil, že objevil tajemství v rodinném zápisníku Sandersa. KFC ihned potvrdilo, že se jedná o podvrh. Heinz Ketchup. Společnost Heinz má v této době hodnotu 49 miliard dolarů, což je nějaký 1 bilion korun českých a nějakých 41 miliard eur. Tato společnost je především známa svým kečupem. Ten byl poprvé vyroben Henry J. Heinzem roku 1867 za pomoci pouhých 5 ingrediencí. Mezi tyhle ingredience patří rajčata, ocet, cukr a sůl, stejně jako koření a bylinné extrakty. Toto jsou ta tajemství chutné chuti kečupu. Přísně střežený recept zůstal téměř nezměněn za posledních 100 let. Odhaduje se, že ho zná asi pouze 10 lidí na světě a my nevíme, kde je ukryt. Říká se, že se dědí mezi rodinou Heinzů a těmi nejvyššími vedoucími. Campari. Společnost Campari má v současné době čisté tržby v hodnotě 500 milionů dolarů. Tento oblíbený koktejl vyrobil roku 1860 Gaspare Campari a tento koktejl se do dnešního dne nějak nezměnil. O tomto aperitivu víme pouze to, že je vyroben z hořkých bylin, aromatických rostlin a ovoce a že ho tvoří celkem 20 až 80 přísad. Jediný muž, který zná tajný recept, je ředitel továrny v italském městě Sesto San Giovanni. Některé přísady jsou dokonce dodávány přímo do jeho kanceláře v obyčejných hnědých obalech, aby nebylo vidět, co v nich je. Další osobou, která bude znát tajný recept, bude pravděpodobně další ředitel továrny, který udrží chuť aperitivu pod pokličkou. Máslový ležák. Svět Harryho Pottera v Universal Studios v Orlandu prodal za prvních 7 let provozu 20 milionů pohárů máslového ležáku. 6,99 dolarů za pohár, tedy nakonec vydělalo nějakých 140 milionů dolarů,
co jsou nějaké 3 miliardy korun českých a 118 milionů eur. Takže určitě měli peníze na to, aby si najali svého vlastního šéfkuchaře, aby vytvořil tento kouzelný nápoj. Šéfkuchaři Steve'u Jamesovi však trvalo 3 roky, než přišel s konečným receptem. Tento recept zná kromě něj velmi málo lidí a bude v budoucnu předán pouze těm nejpověřenějším. Pokud by vás zajímalo, tak J.K. Rowlingová schvalovala závěrečnou chuť tohoto kouzelného piva. Tak jsme opět na konci tohoto videa, pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.